Takže čau lidi, vítejte dalšího videa. Jsem zpět a v dnešním videu si řekneme něco o polovodičích. Takže, co je to vlastně polovodič? Takže polovodič je materiál nebo chemická látka, která může za určitých podmínek vést elektrický proud. Ty podmínky můžou být například teplo, světlo, radiace, napětí nebo magnetické pole. Jako příklady polovodičových materiálů můžu uvést křemík, germánium a arzenit gália. Takže myslím si, že většina z vás ví, že v dnešní době se nejčastěji používá křemík jako polovodičový materiál do mikročipů, tranzistorů a dalších součástek. A o něm si teď něco řekneme. Takže křemík. Jedná se o prvek ze skupiny polokovů. Jeho protonové číslo je 14 a na naší zemi je velmi hojný. Vyskytuje se vlastně v písku v podobě oxidu křemičitého, což je vlastně křemen. A to je taky sloučenina, vlastně ze které se získává čistý křemík z oxidu křemičitého. Dělá se to tak, že se vezme oxid křemičitý, ten se zreaguje buď to s uhlíkem, nebo s jinýma více reaktivníma prvkama, aby se vlastně uvolnil ten kyslík a aby jsme dostali křemík. Ten se potom dál očišťuje, to vám potom později řeknu, a pak vlastně dostaneme takový stříbrně lesklý prvek, který je velmi lehký a docela křehký. Tak a teď si vysvětlíme, jak funguje polovodičový jev u křemíku. Jak jsem říkal na začátku videa, tak polovodičový jev je ze slova polovodivý, že vodí i nevodí, za určitých podmínek vodí a za určitých nevodí. A u křemíku můžeme rapidně zvýšit jeho vodivost obyčejným zahřátím, zhruba na teplotu 77 stupňů Celsia. A děje se to tak, že vlastně každý ten materiál polovodičový má samozřejmě svoje atomy, v tomto případě teda křemíku. Mimochodem křemík má 4 vazby, to je důležité si zapamatovat. A mimo tyto atomy máme taky příměsi, což jsou elektrony a díry. A tyto příměsi se vlastně podílejí na přenosu elektrického proudu, jsou to vlastně nosiče náboje. A za normální teploty pokojové se nějak nemění, nějak se nehýbou a zůstanou na svém místě, ale v momentě, kdy je zahřejeme, tak se uvolní a můžou se podílet na vedení elektrického proudu. Samozřejmě elektrony, to si myslím, že víte, že jsou to nosiče elektrického náboje, takže už potom vlastně může jakoby protékat ten proud tím polovodičovým materiálem. Takže tento křemík, o kterém jsem se právě bavil, tak byl částečně vyčištěný. Čistý, super čistý křemík nemá žádné příměsy. Toto je ideální polovodič, ten křemík, ale samozřejmě ideální neexistuje, jakože úplně bez žádných příměsí neexistuje. Pokaždé tam bude mít nějaké příměsy, ale jako už jenom fakt malé množství. A tento křemík, o kterém jsem se bavil před chvílí, byl částečně vyčištěný, jelikož ještě měl nějaké ty příměsy elektronů a děr. Ale my se těchto elektronů a děr právě chceme zbavit, aby jsme dostali mnohem více čistý ten křemík, vlastně ten polovodič, s mnohem menším množství těchto příměsí. A potom už vlastně dostaneme internistický polovodič, což je vlastně ten už jakoby vyčištěný, dá se říct, že v podstatě bez příměsí. A potom se takzvaným dopováním, to je vlastně předáváním prvků, to se řekneme za chvíli, můžeme vlastně udělat polovodič typu P, a nebo typu N. Že ještě předtím, než vám povím o polovodičích typu N a typu P, tak si to zopakujeme. Takže vezmeme oxid křemičitý, ten reakcí například s uhlíkem převedeme na křemík, ten vyčistíme tím, že ho rozstavíme a vytáhneme krystal pomalu. A vlastně ty příměsi, většina těch příměsí zůstane vlastně v tom, jakoby v té tavenině. A to, co se dostane do toho krystalu, to, co vlastně vykrystalizuje, tak je víceméně čistý polovodičový materiál, který ovšem ještě není úplně čistý na to, aby jsme ho mohli používat. Takže ho dáme ještě do pece. Pomalu ho zahřejeme a pomalu ho vytahujeme. A ten zbytek těch příměsí vlastně, to co se dá ještě vytáhnout jakoby, tak to bude za teplem. A v tom krystalu už bude o něco o menší množství příměsí než předtím. Potom ten krystal vlastně nařežeme. A pak už máme hotový polovodičový materiál. Toto je internistický polovodič. Takže teď si povíme, jak vzniká polovodič typu P a typu N. Takže čistý křemík, vyčištěný, to je ten internistický polovodič, ten má jenom vlastně 4 elektrony okolo svého atomu. To znamená, že může udělat jenom 4 vazby v krystalové mřížce. Takhle nějak vypadá krystalová mřížka toho křemíku. A my vlastně uděláme to, že tam dopujeme prvky, to znamená, že tam jakoby přidáme. A přidáváme tam trojmocné prvky pro polovodič typu P. To je třeba bor, indium, nebo hliník, nebo další prvky, třeba gálium. A ty v té krystalové mřížce udělají to, že se tam jakoby usadí, a jelikož to má jenom 3 elektrony, tak nám tam ta jedna vazba vlastně se tam neudělá,
jedna vazba se tam neudělá a na místě, kde by měla být ta vazba, ale není tam, tak se vytvoří díra a to je vlastně kladný nosič elektrického náboje. A to je u polovodiče typu P. U polovodiče typu N se děje to, že tam přidáme pětimocný prvek, to znamená ten, který má 5 elektronů kolem svého atomu, a to je třeba arzen, fosfor nebo antimon nebo další prvky. Tyto prvky vlastně v té krystalové mřížce obsadí všechny 4 místa na tom křemíku, všechny 4 vazby, všechny 4 elektrony, ale jeden nám tam přebyde. A ten nemůže udělat vazbu, takže ten tam prostě jako zůstane. A ten se právě podílí na vodivosti typu N, záporné vodivosti. A to je u polovodiče typu N, takže nám tam vlastně zbyde jeden volný elektron. To by k tomuto videu bylo všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Doufám, že dnešní video nebylo zase tak moc nudné. Doufám, že jste se něco nového dozvěděli nebo naučili. V příštím videu se můžete těšit na polovodičové součástky. Ukážeme si diodu, tranzistor a další. Pokud máte nějaké připomínky nebo otázky, rozhodně se ozvěte dole v komentářích. Já se s vámi teda loučím a u dalšího videa o polovodičových součástkách zase čau.